Jsem jeden z party superkodérů, jsem JavaScript programátor zaměřený na interakce a animace. Tomu tak trochu patří to SVGčko. A dneska jsem vám přišel povědět přednášku, která vznikla na základě reálného projektu, který jsem nedávno dělal. Ten projekt obsahuje nějakou SVG infografiku, která znázorňuje nějakou síť lidí, organizací, toku peněz. A celkově ta infografika dává jako vědět protiislámskou propagandu v Americe. Je to mezinárodní projekt, který jsme dělali pro firmu Center for American Progress. A já jsem po cestě za tím zdárným výsledkem narazil na strašně moc problémů. Bylo tam prostě 1000 bodů FA a většinou jsem vypadal takhle. Naštěstí teda ty body FA vždycky střídal nějaký ten aha moment, jakože jo, to překonám. Vlastně vždycky jsem postupně se prokousával dále. A než vůbec začnu o něčem vykládat, bych se vás chtěl zeptat, jestli jste měli někdy možnost použít v SVGčku masky, filtry a odrazové cesty. Kolik z vás lidí to tady použilo? Můžete se přihlásit, když tak? 4, 5. Kolik z vás se snažilo tento SVGčko vyvinout pomocí JavaScriptu? 3, 4, taky 5. Takže pořád stejný. A já jsem vám přišel říct, co to má všechno za problémy. A se omlouvám, teda nebudu říkat nic o animaci, už jsme tam prostě nevlezli. Já jsem vlastně tím, jak jsem si procházel tou cestou a bylo tam moc těch problémů, tak jsem si je snažil vždycky všechny zapsat. Taky jsem si zapsal ty řešení. Dneska vám je ukážu. Tady těma otázkama jsem vám de facto prozradil tu osnovu. Ukážu vám nějaké ty grafické efekty, jak se tam dají tvořit pomocí ořezových cest, masek, filtrů. Ukážu vám ty problémy, které jsou trošku s tím spojeny. Ty ořezové cesty, masky, ty filtry jsou taky de facto problémy, protože slouží k něčemu, co třeba v CSS děláte velmi jednoduše. To vám ukážu. A pak samotný teda generování SVG JavaScriptem. Ty grafické efekty, jak jsem říkal, v CSS je všechno jednoduchý. Obrázek zakulacený, děláte jednoduše, border radius 50%. Shadow uděláte jednoduše, dáte box shadow nebo text shadow a tady se máte nějaký linear gradient, uděláte taky poměrně jednoduše. SVG to takhle jednoduše nefunguje, tam musíte všechno explicitně definovat. A vlastně pomocí těch základních těch grafických efektů vlastně si to sestavovat sami. Ty efekty jsou teda, jak jsem říkal, 3. Jsou to ořezové cesty, path anglicky, masky a filtry. S tím, že seřazený je to schováně takhle od té nejjednodušší na pochopení po tu nejsložitější a zároveň i po tu nejméně náročnou pro prohlížeč po tu nejsložitější. Ořezové cesty jsou ta primitivní věc, která vám pomůže dosáhnout třeba těch kulatých obrázků. Představte si to jako element, který když vytvoříte, tak do něho vytváříte nějaké grafické prvky, jak jsou to kruhy, čtverce, cokoliv, a ten výsledný objekt, co s tím sestavíte, tak je de facto obrys pro ten výsledný ořez. Jo? Můžete si to představit trošku jednodušeji. Máte bílej papír, vezmete tušku, něco tam nakreslíte, vystříhnete to podél toho obrysu, vlastně máte ten výsledný element. Takhle fungují ořezové cesty. Já vám trošku to ukážu na tom příkladu. Tak vlastně takhle cílíte kulatého obrázku pomocí klipa. Vyzerá, jako to vypadá následovně. Zapíšete clip path element, definovat nějaký identifikátor, podle kterého to potom budete přiřazovat do výsledního kódu elementu. A uvnitř nakreslíte kruh a vlastně, když to takhle přiřadíte, tak vám to vykreslí potom ten, udělá tu ořezovou cestu. Masky, ty fungují na podobném principu. Tak de facto máte nějaký kontejner, nějaký element, do kterého sypete grafické prvky. Zase můžou to být cokoliv, cesty, nějaký kruhy, čtverce, cokoliv. Ale ta logika trochu je o něčem jiným. Ten výsledek není obrys, ale je to vlastně stupeň průhlednosti, to, co vlastně z toho dostanete. A samotný ten viditelný objekt potom definuje jak kdyby jas té výplně těch elementů. To znamená, to, co bude bílý, v tom, co nakreslíte jako bílou barvou, tak bude vidět, co bude černý, tak nebude vidět. A ty stupně šedí mezi tím, tak vlastně dělají tu poloprůhlednost. Mám nějakou ukázku.
Tady vidíte ty toky peněz, co jsou tam pak v té infografice. Jsou nakreslený nějakou cestou mezi jarovou křivkou. A abych dosáhl té průhlednosti mezi nimi, tak jsem vlastně takhle definoval masku. Zase jsem tam přiřadil identifikátor mask. To jsem pomocí atributu mask přiřadil na tu cestu. A do té masky jsem nakreslil čtverec, který de facto je stejně velký jako teďka plátno. A jako výplň používám linear gradient, kde je vlastně jenom bílá barva s neprůhledné dvou 40% průhledné. Může 20%. Výsledek pak vypadá teda takhle. Vidíte, že to dokonce leze přes nadpis, což nemá, díky tomu to ukazuje, že to je průhledný. Tím posledním jsou filtry, už tady nějak jako naznačil. Filtry jsou poměrně komplikované, abyste se naučili všechno možné, jak s tím pracovat, tak je to fakt jako hodně času. Asi nemá úplně cenu si to tady nějak dopodrobna představovat. Základem je asi 20 nějakých filtračních operací, s čímž tady si stačíme ze 4, já vám ukážu, jak se dělá stín v SVGčku. První je offset, což je nějaký posun, blur, rozostření, nějaká kolormatice, změna barevnosti a blend, což je pak to sloučení s tou výslednou grafikou. Každý ten filtr teda může mít, ta další metoda má parametr result nebo atribut, do které se ukládá ta proměna toho výsledku, nějaký identifikátor. A důležitější, co je, tak má nějaký vstup, což je ten atribut int. Ta taky má předefinovaných nějakých 6 základních hodnot. Asi nejčastěji budete používat právě tady ty source grafik a source alpha. Grafik je vlastně načet ten element, na který to aplikujete v plným RGBA. A alfa jenom tu konkrétní alfu, reprezentuje černou. A předchozí výsledek, to znamená, když použijete, tak bych říkal, jako to navazování těch filtračních metod, můžete udělat offset, uložit si výsledek pomocí result a do toho jen do dalšího třeba bluru načíst ten identifikátor, co je v tom result. On to asi ukážu dost na příkladu. Máme vždycky obdělník se stínem. A ten stín už sám o sobě musí být definován takovým šíleným zápisem. Představte si tu analogii oproti tomu, to CSS napíšete box shadow a je to hotový. Základem je teda nějaký container filter, opět nějaký identifikátor, který potom přiřazujete na ten cílový element. Filtrační metoda číslo jedna je offset, kam teda na vstup jde ta alfa, což je ta černá toho objektu. A aplikuji na ní posun o 10 bodů dolů. Ten výsledek si uložím do proměnné offset, kterou vlastně nastavuji jako vstup toho bluru. Rozostřím to o 10 bodů a zase uložím výsledek do proměnné bluru. A zase se to opakuje stejně, mám tam nějakou tu kolormatici, vstup je blur, výsledek se ukládá do proměnné kolor, tady je nějaká RGBA matice, to je taková vyšší dívčí. Vlastně celá počítačová grafika je o matematice, takže pokud chcete do tajů SVGčka zabřednout, musíte už nastavovat hodně matematiku. A výsledek téhle funkce zase teda uložím do toho kolor a s tou výslednou grafikou to sloučím vlastně pomocí toho blendu. Jo, kdy vlastně ona nepřijímá, nemá výstup, ale má tady dva vstupy, kde první načítám vlastně tu cílovou grafiku plnou RGBA a přiřazím ten výsledek toho našeho filtru. A ten výsledek potom vlastně... Tak s tou grafikou a s tím vytvářením narazíte určitě na pár problémů. Asi takovým nejmenším problém, který zabere nejvíc času, je když zadáte třeba neexistující filtr na element. Já nevím, jestli se vám to někdy stalo, tady s tím lidí, co vytváří SVGčka. Ale mi to zabralo asi dobrý 2 hodiny, když jsem našel, že mám vlastně aplikovaný filtr, který neexistuje a v tu chvilku ten element zmizel. Jo, on prostě se nevykreslil. V kódu byl, re-renderovaný nebyl, nebyl jsem ho schopný najít, protože jsem ten filtr měl aplikovaný na nějaké grupě, kterou jsem prostě jen tak neviděl. To stejné se stane u masky, pokud definujete masku, která v sobě nemá nakreslený žádný objekty,
tak defaultně ta maska je černá, to znamená, že vlastně ten výsledný objekt zprůhlední, takže zase nic nevidíte. Zase to v kódu vypadá normálně, ale prostě nemá tady vyrenderovaný nic. Druhý problém můžou být souřadnicové systémy, které celkově ta logika v tom SVGčku je trošku obtížnější, asi vás tady tím nebudu zatěžovat, ale je dobré, abyste si zapamatovali aspoň tady tyhle dva názvy, User Space on Use a Object Bounding Box. To je, tímhle vlastně přepínáte souřadnice ve vztahu k tomu elementu, na který něco aplikujete. User Space on Use vždycky se vztahuje k tomu viewportu, k jakému to kreslíte, to znamená k nějakému kořenovému elementu, jako je třeba to SVGčko, tak SVG. Takže vlastně ty souřadnice se odvíjí od toho, jak má SVGčko ty hranice a bounding box přepne ty souřadnice relativně k tomu elementu, na který budete něco aplikovat. Typicky třeba právě ten pipar, jak jsem vám tam ukazoval, tak právě používá tady ten objekt bounding box a vevnitř relativníma jednotkama, ty jsou vlastně od 0 do 1, definujete, jak mám vlastně to bude ovlivňovat ten výsledný element. Díky tomu vlastně jednou cestou ořezovou, můžete ovlivnit více obrázků, jedno jak jsou velký, ale tím, že to máte relativně k tomu, tak to docílíte. No a třetí bod je optimalizace. Všechny tady ty tři grafické metody, možná vrátím na to klipa, tak jsou poměrně výkonově náročný. Samozřejmě se to vztahuje přímo uměrně k té ploše, jakou budete ovlivňovat a taky kolik těch efektů na tu stránku vyskládáte. Dobrý je na to pamatovat a hlavně tu plochu, kterou to teda bude ovlivňovat, se snažit dělat co nejmenší. Nejmenší uděláte buď tím, že přepnete ten souřadnicový systém, aby se třeba vázal jenom k tomu danému objektu, object bounding box, anebo pomocí definování toho viewportu. Ten viewport definujete normálně zase pomocí pozic a šířky výšky. A tím viewportem myslím to, že ta maska nebo i ten filtr si nad tím SVGčkem, když máte to plátno, vytváří nějaký svůj vlastní čtverec, jako v kterém pracuje, nebo obdélník. A tím vlastně těma souřadnicama šířkou výškou můžete ovlivnit. A díky tomu šetříte hodně výkonu, protože tam nemusí se zpracovat větší plocha a rapidně výkon jde nahoru. No, to je z té grafické části všechno. Já jsem na tom projektu narazil ještě na javascriptové problémy. Možná jsem si to trošku zavařil sám, že s klientem jsme se dohodli skrz možná i trošku neschopnost programátorů, že budeme celý to SVG, celou tu infografiku renderovat na klientovi z JSONu. A protože je to poměrně velká infografika, skládá se z hodně částí, probíhá tam hodně výpočtů, jsou tam navázané nějaké interakce, tak jsme se rozhodli, že si to trošku ulehčíme nějakou aplikační knihovnou, která nám to rozdělí na nějaké menší celky. Vybrali jsme si Backbone. Se samotným Backboneem jsou spojeny taky nějaké problémy, ale v kombinaci s VGčkem, ale není to jako nic zásadního, protože to core toho problému je vždycky v JavaScriptu. A je to ta kombinace SVG versus JavaScript. První, jak tady narazíte, asi velmi rychle. Pokud budete mít ten SVG element už v tunelku a budete se snažit zaběhnout do té stránky, do toho SVGčka něco přidat, tak klasickým create element, jak to znáte asi z JavaScriptu, tak byste toho nedocílili, protože DOM prostě neví, jakým způsobem ten element má vykreslit, on ho nezná. Tak k tomu, abyste to tomu domu nějak oznámili, že se bude jednat o SVG prvek, tak existují ve specifikacích tzv. Namespacy. Určitě znáte třeba, jestli jste někdo kodovali XML šablony, tak na tom XML tak už se vlastně definoval XML namespace nahoře, což je normální adresa, kde je definovaná nějaká logika. A analogicky pro create element právě vznikla metoda create element ns, která jako první parametr přijímá právě ten namespace toho SVGčka, třeba SVGčka, a druhý parametr je ten element, který chcete vytvořit. Můžu ukázat, jak to funguje. Tady je zajímavý, vám ukážu, jak to vypadá.
Já myslím, že to bude dobře vidět vzadu, ale tady je to vytvořený pomocí create element. Ono se to tváří, jak by to mělo fungovat. Jo? Ta struktura je normálně vygenerovaná, ale vy tam nic nevidíte. První, co mě napadlo po těch grafických problémech, pane bože, kde jsem nechal masku, jo? Že jsem hledal tu masku. Nakonec jsem zjistil, že to je těma namespacema. A dá se to vyřešit celkem jednoduše a elegantně. Stačí tu metodu zaměnit. Všechno funguje, jak má. Ta metoda je jednoduchá, create element ns, tím, že teda tady definujete namespace toho svgčka a vytvoříte si tady obdélníček, nastavíte mu nějaké atributy a přidáte do toho svgčka a už vám všechno funguje. První problém máte vyřešený. V zápětí asi narazíte netka na druhý problém, a to je vytvoření samotného atributu. Nejedná se teda o atributy takový ty základní, jako šířka, výška, pozice a tak dále, ale jedná se o nějaké specifické atributy, například u obrázku to může být UseLinkHeft, což vám definuje cestu k tomu obrázku. Pokud ji vytvoříte pomocí normálního set atributu, tak zase všechno vypadá, že funguje, ale obrázek se nezobrazí. To si můžu ukázat. Máte set atribut. Tady dokonce už je vidět, že ten prvek v té struktuře existuje, že je vykreslený, ale pouze se nezobrazuje ten obrázek, prostě není načtený. A je to tím, že ten X-link není vytvořený v tom namespace toho, tady konkrétně teda X-linku, ještě to ještě speciální namespace. A vše se spraví, když se to definuje s pomocí toho namespaceu. Ten kód vypadá takhle. Vytvořil jsem si element teda namespaceu z VGčka a atribut namespaceu toho X-linku. Jo, pak jsem jenom definoval název atributu a jeho hodnotu. Přidal jsem to do VGčka a funguje to. Možná si říkáte, že já přece, když budu vytvářet tady nějakou backbone strukturu, nějakou aplikaci, tak asi těžko budu vytvářet jeden element po druhým, budu nastavovat jeden atribut po druhým, ale napadne vás nějaký šablonovací systém, jednoduše máte template, máte nějaký JSON data, chcete to spojit dohromady a ten výsledný řetězec hodit do toho SVG elementu, že narazíte hnedka na další problém, a to, že toto neuděláte právě skrz ty namespacy. Dá se to obejít, já jsem to řešení hledal dlouho, dokonce jsem přemýšlel i to, že celý backbone zahodím a začnu to stavit znovu nad nějakou SVG knihovnou, jako je třeba Snap. Nakonec jsem si říkal, že bych trošku byl overkill, protože už jsem byl celkem daleko v tom projektu, měl jsem naprogramovaný veškeré to počítání, ty pozice, kam se to má skládat, aby to nějak vypadalo, ale jenom jsem potřeboval to nějak finálně vykreslit. A takže jsem nechtěl jsem napřidat další kilobajty JavaScriptu té knihovny, takže jsem se rozhodl pro nějaký studiu toho kódu, že jsem věděl tak nějak pocitově, že ta knihovna to musí prostě řešit. A nebyl jsem opravdu daleko, když jsem šel do té dokumentace, tak jsem objevil nějakou metodu parse, která dokáže nějaký řetězec převrazit do toho SVGčka a můžete ho pak přidat do toho elementu. Tady je to takový JavaScript hell trochu, ale ve výsledku je to celkem jednoduchý. Je to nějaká metoda parse, která teda přijímá nějaký řetězec, který tam chcete přidat, což je tady pak ve výsledku je to celá nějaká ořezová cesta s obrázkem. A ta parse metoda akorát dělá to, že tam vytvoří nějaký fakeový div, ten string projde, jestli tam je ten kořenový element, jestli ne, tak ho tím obalí, vloží ho jako HTML do toho divu a pak z toho vykouše ty jeho childy a vlastně vrátí vám fragment a už díky tomu jste schopni přidat to do toho SVGčka. No, to je asi všechno za mě. Mám tady nějaké studie, určitě pokud se budete pouštět teďka do vytváření SVGčka, tak 100% doporučuji Sáru, je to bohyně SVGčka. Nevím, nepřečtu její příjmení, sorry, ale odkaz si potom určitě proklikněte, má tam takových 20 článků dost dopodrobna popsaných, včetně popisu těch souřadnicových systémů. Dá se říct, že mě virtuálně vyškodila o tom. Určitě doporučuji Interval,
když jsem možná zasměnete, že už to není úplně aktuální. Ty články jsou asi z roku 2005, ale to SVG tady existuje strašně dlouho, jenom ani nepoužíval, protože nebylo tak rozšířený v prohlížečích. Teďka v CSS programa SVGčkama v backgroundech se najednou začalo hrozně používat. Intervalo to můžete udělat dávno, že to je pokrok. Má tam fakt pěkný články a jsou hlavně česky. Jsou asi jediný články podrobný, který jsem našel česky a dá se tam fakt parádně zorientovat. Taky to mají dobře vysvětlený. Jsem tam jsem musel i třeba i do dokumentace si něco dočíst. A já teda osobně nikdy nedoporučuju dokumentace V3 rád, protože to je vždycky balast. Ale v tomhle případě si to nemyslím, je to celkem dobře strukturované, ale je to dobře vysvětlené. Tam některé věci, které určitě budete zjišťovat při nějakým komplexnějším zvědečku. A pak pokud chcete nějaký tutoriály, jednodušší nějaký how to start, prostě, tak určitě jako kluci tady zmínili knihovny, de facto se budou opakovat, snad SVG a V3 pro nějaký komplexnější. Pokud se chcete podívat na ty demo, co jsem tady ukazoval, tak tady máte link. To je za mě všechno. Děkuji za pozornost.